tak tady ta mapa rozvodí. Bobe, hoď tam kuličku, nezapse. Podle toho, kam se ta kulička dá, tak do toho moře to steče. Tady máme Černé moře. Tady máme Severní moře. Jakej právě nakládá nějakou ohře, výborně, šup, labe, odjezd. Tady máme Balt, ten má takovýhle malý rozvodí a ještě tady něco. Jo, ve Šluknovsku, to je ta Mandava, viď? Šluknovské Mandava. Tak bove, kuličku tam dej. No to je prostě pecka, to je interaktivní jak svině.